Jednou z her, která nemohla na Gamescomu chybět, byl Cyberpunk 2077 od polského studia CD Projekt Red. Tentokrát se vypravil na tuto prezentaci Zdeněk sám. Ovšem, všichni, kteří ho následovali, jedna věc překvapila. A sice, že se tato hra prezentovala na Gamescomu v Kolíně nad Rýnem úplně ve stejné podobě jako na E3. My jsme se přesto rozhodli, že se na ní podíváme, na tuto ukázku, rozebereme si ji a neochudíme vás o dojmy. Ready now? Wow, hey, easy. Mr. Hand sent me. Am I right for the job? Okay, I'm in. Few have gone through to the other side. Let's do this. Fakt, že jsme v Kolíně nad Rýnem v rámci Gamescomu viděli úplně stejnou ukázku, jako jsme viděli v Los Angeles na E3, řekl bych v mnoha lidech, od kterých jsem četl nějaký dojmy, nebo od kterých jsem dokonce slyšel nějaký dojmy, když jsme se o tom bavili, vzbudila nepříjemný pocit, že to nevypadá najednou tak skvěle, nebo že najednou prostě to není tak úplně bezchybná věc, na kterou se těší celý svět. A já jsem vlastně přemýšlel, proč to tak je. A vracel jsem se k tomu, co jsme říkali o té hře už na E3, ale vlastně i loni. Jasně. A vracel jsem se k tomu, že ačkoliv Cyberpunk bude zcela nepochybně výjimečným titulem, tak jsme vždycky říkali, že to prostě bude pořád, v uvozovkách pořád, jenom hra. A ukazuje se to, podle mě, na této ukázce, nebo ukázalo se to znova, protože člověk měl šanci sledovat stejnou ukázku, všímat si třeba jiných detailů, věděl už, co přijde, takže byl připravený na to koukat na nějaký věci. A musím potvrdit i já, že vlastně takový nějaký jako kouzlo, nebo takový jako nadšení úplně z toho, že prostě sledujeme něco, co je úplně wow, tak u mě, neříkám úplně vyprchalo, ale minimálně už tam nebylo v takový obrovský síle, jako na té E3. Na druhou stranu já myslím, že to je trochu dobrý, nebo jako, že to je dobrý přístup vývojářů, že se snaží malinko jako snižovat to obrovské očekávání a že to nastavují trochu realisticky. Pořád ale platí, že to vynikající záležitost, nebo minimálně takhle se tváří z té ukázky. Já vím, že ty pro nás nebudeš mít žádnou tajnou zákulisní odpověď. Přesto máš ty osobně nějakou teorii, proč autoři nezopakovali ten loňský model, to znamená ukázat něco podobného jako na E3, ale na Gamescomu v trochu jiném podání, proč tentokrát se prezentovalo to demo úplně ve stejné podobě? Já mám teorii a ta teorie je taková, že i mocní čarodějové z CD Projektu Red zkrátka a dobře nestíhají. Nebo minimálně ten plán časovej, který už je orámovaný tím vydáním v příštím roce, tak je tak stresující, nebo je tak prostě našponovaný, že už si zkrátka nemohli lajsnout do toho vložit ještě přípravu nějakého dalšího dema. Což určitě taky vyžaduje spoustu práce, spoustu přípravy, nejenom s tím samotným demem, ale třeba i opravdu s tou vlastní prezentací. Věnovat ten čas tomu, pořádně se to naučit a tak dále, všechny ty zákonitosti, rozhodnout vůbec na ploše třeba i několika měsíců, co tam ukázat, jo, a tak dále. Čili já si myslím, že tohle je daný z časových důvodů. A zároveň, malinko možná předjímám nějakou další otázku, zároveň si myslím, že se to tak trochu odráží i v tom faktu, že teďka v pátek neuvidíme kompletní průchod tímhle s tím Gamescom E3 demem z letošního roku a že uvidíme jenom nějakou zeditovanou, sestříhanou část. Tady si zase myslím, že došlo k nějakým úpravám, k nějakým změnám v té hře, ten interní build prostě někam poskočil a oni už jako nechtějí těm hráčům víceméně jako znova ukazovat to stejný a vysvětlovat jim, ale tohle a tohle a taky tamhle to jsme změnili a radši už jim ukážu jenom části, které třeba zůstanou stejný a které jsou pro ně v tuhle chvíli reprezentativnější. Takže to je můj asi nějaký takovejhle jako postoj nebo vysvětlení toho, proč to takhle je. Já jsem se přímo na výstavišti bavil s některýma našima kolegama, kteří jednak nemohli tedy uvěřit nejdřív tomu, že se bude ukazovat na Gamescomu úplně totéž, ale potom, když jsem je měl možnost třeba zpovídat opakovaně, tak vyjádřili jistý rozčarování z toho obsahu, že i ti, kteří třeba nebyli na E3, tak byli zklamaní. Dokážeš ty jako si představit nebo pojmenovat, v čem byl možná ten problém? Já jsem třeba slyšel kritiku na adresu té střelby, toho té akce z pohledu první osoby. Ten člověk asi není důležitý, kdo to byl, vlastně pochyboval, když mi sděloval ty dojmy o tom, že jsou vývojáři schopní vlastně tuhle tu složku hry převíst v takový té kvalitě, kterou od ní fanoušci očekávají, protože jednoduše má být na tom zřetelný, že nemají s tím vývojáři tolik zkušeností. Já nevím, já myslím, že to z nějaký míry vychází z toho, co už jsem říkal, a to, že prostě už to
to někteří viděli třeba po druhý a opravdu si všímali dalších větších detailů a mohli se na to víc soustředit, tak to třeba může hrát nějakou roli. A určitě se v tom odráží i ta skutečnost, že ta hra, ačkoliv má být akční, je z prvního pohledu, nabídne akční pasáže z připoužití nějakých zbraní, tak není nutně jenom vysloveně střílečkou. Není jenom hrou, ve které by si prostě střílel. Čili to soustředění těch vývojářů, ale možná i do určité míry nějaká neskušenost s tímhle žánrem, čímž neříkám, že by tam byli neskušený lidi, ale prostě nemají za sebou celý jeden nějaký cyklus vývoje střílečky, se na to může odrazit. A spíš než, že by to bylo špatný, nebo že by to nefungovalo, tak to prostě možná jenom vypadá trochu jinak, nebo to funguje trochu jinak, než nějaký standardní střílečky. A proto se to může zdát, jako že to tak nějaký divný. Já asi chápu, kam mířila nějaká takováhle kritika. Přijde mi, že ten pohyb s tou zbraní je takovej, nedokážu to asi líp popsat, než kdybych řekl klouzavej, takovej jako konzoloidní v tom ohledu, že to bylo hráno na konzoli taky, takže tam vlastně nebyly zahrnutý žádný jako rychlejší šmahy tou zbraní, které jsou přece jenom jako příznačnější pro nějaký rychlejší akce. Takže to je jedna věc. A druhá věc je prostě ta, že každý té akci přistupuje svým vlastním způsobem. Takže tohle bude nějaký jejich rys a jenom pak to vydání a ta finální verze a zkušenost s tou vlastní hrou, desítky hodin z ní strávený, prokážou, jestli to byl dobrý nebo špatný přístup. Ale rozhodně bych zatím neviděl nějakou tragédii, nebo že by to byla špatná střílečka, to asi ne. Zdeněk mi před tímhle tím natáčením prozradil, že nejenže byla stejná ta ukázka, její průběh, ale dokonce i doprovodný komentář se v podstatě nelišil od toho, který my jsme slyšeli společně na E3. Přesto v rámci Gamescomu se objevily některé rozhovory, střípky, citáty, někdo měl možnost třeba přímo na té prezentaci z vývářů vytáhnout nějakou informaci a já vím, že ty jsi pro nás několik takovýchhle bombonků přichystal, jako například, že japonštinou má údajně mluvit jakási elita v tomto světě a má se jednat o jazyk honorace. Je to tak, skutečně jo, tato informace pochází z rozhovoru, z jednoho z několika rozhovorů s producentem Richardem Borzimovským, který byl jednou z těch prominentních osob, která tam podávala ty informace osloveným novinářům. A on v podstatě říkal tuhletu informaci v části, kdy popisoval rozdíly mezi těma jednotlivými částma tohohle z toho Night City, kde vlastně říkal, celý to začalo vlastně dotazem, jak se tam chová policie. On říkal, že třeba v té Pacifice, což je ta část, kterou jsme sledovali v té aktuální ukázce, je spíš jako chudou čtvrtí a že když tě někdo vysloveně neuvidí, že jsi někoho odstřelil, tak po tobě asi nikdo nepůjde. Jasně. Ale když se přesuneš do centra, City Center, jedna z dalších těch lokací, takže tam samozřejmě jako jsou davy lidí, jsou tam davy policistů, který kontrolují, co se tam děje. A právě tady padlo, že třeba mnohem častěji tady uslyšíš tu japonštinu. Japonština skutečně v tom světě Cyberpunku 2020, tedy té stolní hry od Mikea Pondsmitha, je chápaná jako jazykem nebo možná i kastou určitý privilegovanosti a mělo by to být tady teda znát. Já myslím, že to možná vychází i z toho, že prostě ta kapela se jmenuje Samurai, taky mimo jiné. Jo, a že ten nějaký náznak nebo nějaký takový jako mrkance směrem k té japonské kultuře tady prostě budou znát, čili docela pěkný detail a taky na to se těším. Jazyky hrály vždycky důležitou roli i ve světě Blade Runnerů, konec konců i taková ta typická směska, která zazní už v tom originálním filmu Blade Runner, je pochopitelně vzhledem k žánru taky jedním z filmů nebo takových jako základních stavebních kamenů cyberpunku nebo kyberpunkového žánru, k němuž bývá tenhle ten nový počin od polských vývojářů přirovnávaný, ale ty jsi mi prozradil, že vlastně se to nejspíš studiu příliš nelíbí a že vlastně nechtějí oslovovat nutně jenom fanoušky Blade Runneru. Určitě jo, o tomhle zase mluvila pro změnu Marta Jonkers, což je designérka nebo jedna z designérek toho světa Night City, respektive tedy nesnad, že by navrhovala jako layout toho města, ale stará se svým týmem o vlastně všechny věci, které tam vidíš, vybavení interiéru a tak dále, tak dále. A v tomhle tom rozhovoru, kde byla dotazovaná právě stran toho, čím se inspirovali, tak samozřejmě to slovo nebo to jméno Blade Runner zazní a ona jakoby vlastně je ráda, že ten novinář potvrzuje, že tam příliš styčných prvků vlastně s tímhle filmem neviděl. A naznačuje mezi řádky, že asi je to už trochu štve, protože oni vidějí lidi cyberpunk a řeknou si, jasně, to je prostě Blade Runner a když to slyšíš po 50. Tak už ti to teče ušima pryč. No a už v minulosti i Mike Pondsmith se na tohle konto vyjadřoval v tom smyslu, že by vlastně rádi ustanovili ten svůj vlastní svět, nehledě na to, že on ho ustanovil už v těch 80. letech, ale vymanili se jenom z toho škatulkování, z toho zjednodušování, aby se o té hře jednoduše nemluvilo, jakože jo, to je takový ten herní
herní Blade Runner. Přesně tak. A navíc ona teda, ačkoliv tam nevyjmenovává nějaký další filmy, tak vzhledem k tomu, že prostě je několik let ponořená do vývoje hry, která je zasazená do kulis nějakého cyberpunku, tak samozřejmě její research, její nějaké vědomosti o pozadí téhle tématiky jsou bezbřehý, budou obrovský, jako načerpala všechno. A ona říká, že jsou jako desítky filmů, kterým by se dalo inspirovat. Že to není jenom Blade Runner a Johnny Mnemonic, ale že prostě je tady jako spoustu filmů, který prostě by mohly posloužit jako inspirace. Ale oni prostě chtějí zachovat nějakou vlastní vizi, která je navíc ještě taky v souladu s tím, co samozřejmě vymyslel už několikrát zmíněný Mike Pondsmith, a prostě jedou si po svým. Na druhou stranu rozhodně nelze vyloučit, že tam prostě některé styčné prvky nebudou, jako jsou třeba lítající auta, což je informace, která taky padla v jednom z těch rozhovorů, ačkoliv to nebylo úplně explicitně řečeno, že ano, jedním z vozidel, který budeš moct vlastnit, tak je nějaký lítající auto, tak tam vlastně padlo, že v tom světě prostě jsou, budou tam a ty se k ním dostaneš, budeš je možná mít možnost i řídit, ale řídit jenom, na silnici? Ne, řídit ve vzduchu, ale jenom v rámci nějakých příběhových misí. Aha, jo, že to nebude prostě free roam nějaký, že bys tam poletoval prostě v nějakým zuřivým taxíku, jak v pátým elementu, jo, a prostě brázdil tam nějaký virtuální ulice, to ne, ale prej se proletíš. Co tam máš teda ještě dalšího, protože tyhle ty drobnosti se zdají být maličkostmi, ale jsou vlastně strašně zajímavý a i na základě těch maličkostí si můžeme udělat lepší obrázek o tom celku. Určitě. Co tak jako rezonovalo, bych řekl titulkama, co určitě i diváci zaznamenali, tak je to vyjádření k velikosti toho světa. Ono už to padlo dřív několikrát v nějakých náznacích, v nějakých iteracích. Tady na Gamescomu prostě padlo, že ten svět na rozlohu bude o trochu menší než Zaklínač. Takže jako ne jako menší, ale prostě o trochu, čili jako s vědomím toho, že mapa Zaklínače je fakt gigantická. A navíc je jako to příroda, zatímco tady se bavíme přesně o velkém městě, kde sice budou taky nějaký proluky, ale furt je to nějaká megapole. Takže máme, dejme tomu, o trochu menší prostor herní mapy, ale zároveň přesně je to město. Vývojáři chtějí, aby to město plnilo tu funkci těch hlavních kulis, čili muselo být živoucí, musí být živoucí a bude velice hustě osídlený. Čili jako ten prostor, kde můžeš něco prozkoumávat, kde můžeš na něco narazit nebo aktivovat nějakou vedlejší misi, by měl být vlastně mnohem větší, než bylo v tom Zaklínači. A navíc bavíme se o cyberpunku, bavíme se o mrakodrapech samozřejmě, takže se spoustu věcí bude dít i vysoko nad zemí, nejenom na ploše, kterou vlastně nabízí ta rozloha jako taková. No a další informace, která se pojí právě i s tím světem, tak zase od té Marty Jonkersové, která teda vyrábí ty jednotlivé místnosti a jednotlivé baráky, tak tam vlastně padlo, že ne do všech baráků se dostaneš, což je jako pochopitelný. Ona to neříká snad jako proto, že by to pro ně byl nějaký velký challenge, nebo jasně, určitě taky hodně práce, ale ona to vlastně říká tak, že kdybys měl otevírat každý dveře, tak ti to stejně tomu zážitku moc nepřidá, jo? Že prostě za spoustou těch dveří se nenachází nic, než jenom jako další uniformní buňka pro nějakého člověka, který tam bydlí třeba. Jo? Čili některé místa budou skutečně zavřený a daný jakoby příběhem zavřený, že budou zdemolovaný nebo skutečně uzavřený. Do některých míst se prostě nedostaneš, nebo se dostaneš jenom třeba do spodních pater a víš, už to nepůjde, jo? Ale že tam pořád bude spoustu místností prohledávání, spoustu domů a že v řadě z nich opravdu se budeš moct pohybovat zcela neomezeně těch domů, zejména těch korporací, které budou probíhat jednotlivé mise, takže to tam taky určitě bude. Je tam ještě něco, co máš poznamenáno a co stojí za vypíchnutí nad rámec té architektury a stavby toho města, o který si povídal teďka? Snad ani ne. Možná co se týká těch vozidel ještě, v rámci kterých se tam teda budeš pohybovat po tom městě, tak tady znova bylo zopakováno, že skutečně můžeš teda vlastnit, to už myslím taky věc, kterou jsme tady řešili, a že můžeš umisťovat do svých vlastních garáží. Zároveň taky, co se týká toho tvýho bytu, tak ten zůstane takový, jaký je v rámci toho příběhu. Nebudeš ho moc upravovat. Nebudeš ho moc nějakým způsobem měnit, jenom možná nějaké drobnosti, ale údajně se tam má odhrávat spoustu nějakých příběhových sekvencí, spoustu nějakých cutscén a tak dál. Má to plnit roli nějakého tvýho vlastního malého hubu a proto ten zůstane takový, jaký vývojáři navrhli. Ale údajně máš si z něj mít možnost vychutnat fakt perfektní výhled na celé to město, protože se nachází docela ve vysoké výšce a bylo to vlastně ostatně vidět i v některým z těch videí, myslím, že v tom zveřejněném demu z loňského roku, kdy tam vlastně stává ta V a kouká právě ven, že od polonaha, jak tam stojí a kouká ven, tak přes ty žaluzie, tak tam opravdu je vidět kus toho města a že to je něco, co ty vývojáři, říká Marta Jonkersová, opravdu zvládli jako zgrácí a je to pyšná, že ten dohled
je prostě ohromující. Tak já doufám, že takový bude ve skutečnosti. Já ti, Zdeňku, moc krát děkuju za to, že jsi nám tlumočil tyhle ty dojmy. Nechal nás nedočkavce, kteří touževně vyhlíží to nový video, který CD Projekt Red slíbil uvolnit, že jsi nás obeznámil s nějakýma dalšíma drobnostma a detailama. Nám ostatním nezbývá, než se těšit na ten zkrácený sestřih. A ostatně třeba i ty v něm najdeš nakonec něco speciálního. Vždycky je možný, že si autoři připraví nějaký překvapení a že do toho prostě vloží něco, co bylo třeba, nevím, příliš ambiciozní, nebo o co se třeba obávali vložit přímo do té živé ukázky. Ještě jednou moc krát díky, vám děkujeme, že jste se dívali. No a u nějakého dalšího videa brzy na viděnou. Ahoj.